stíhání a trestání těžkých zločinů. Laudát se přednese paní inženýrka Lenka Přibylová. Já když jsem se zabývala tímto laudáciem, tak jsem tak nějak nevoděk zavzpomínala, jak to udělování těch hodných batmanů bývalo zábavné. Vzpomněla jsem si na své svátkyně první laudácio, které jsem psala pro Erika von Denikena, pak na různé dejšířitele diamantové vody, pyramidologii a podobně. A že už člověk, když psal to laudácio, tak se vlastně docela dobře pobavil, zasmál a užil si legraci. A tak nějak, jak plyne čas, tak se to zhoršuje. Už to není taková legrace a k tomu humoru už se občas opravdu nelze uchýlit. A to je přesně případ paní Kataríny Kuňové. Lidé jsou různí. Někteří jsou lhostejní, ti nic nevědí a jim to jedno. Pak jsou lidé zvídaví, ti se zajímají, chtějí vědět, studují a bádají. No a pak jsou lidé osvícení a ti prostě vědí. Paní Kuňová, jedna ze zakladatelek gnostické sekty Avena, léčitelka a koučka osobního rozvoje, patří mezi ty osvícené. Tato šíře oboru jí dává proniknout nejen do velkých pravd o původu světa a o správném a nesprávném ve vyšším poznání, přístupném jen zasvěceným, ale i do malých pravd. Možná v tom hraje roli i maják ptyč, obrovské betonové monstrum, které sekta rozestavila z peněz jedné z následovnic a které je v současné době částečně v demolici a částečně v přestavbě. Laurátka je patrně usvědcována dalšími informacemi, které jsou z hlediska věčnosti fádní a nevýznamné, ale v životě jednotlivce mohou být zásadní. Tím je její praxe koučky a léčitelky mimořádně efektivní. Bohužel pro naši Laurátku orgány činné v trestním řízení nemají pro její jasnovidnost žádné velké pochopení. Dokonce to zašlo tak daleko, že když sama dodala policii pachatele závažného trestného činu, o kterém policie vůbec nevěděla, byla nakonec na podzim loňského roku sama odsouzena k podmíněnému trestu. O co šlo? A tady se právě dostáváme k těm osudům jednotlivců. Laurátka byla osvícena přesvědčením, že syn jejího známého sexuálně zneužívá svou mladší sestru. Jako jasnovidka byla zřejmě absolutní jistoty. Jako správné etické bytosti se jí asi hnusí násilí, kterého by se na pachateli takového činu dopouštěli policisté, soudci a nakonec i spoluvězni. A nabídla mu tedy možnost odčinění viny poslušnou službou a pokání pod bedlivým dozorem důvěryhodné osoby. Překvapivě paní Kataríny Kuňové. V tomto duchu už předem zkracovala otce toho nešťastníka, takže ten se k nátlaku na syna dost drsným způsobem přidal. Chlapec navzdory velmi plastickému líčení své budoucnosti se Kuňové nepřiznal, ani se nestal její hračkou, jak měla v plánu. Do případu se nakonec vložila policie, vyšetřování sexuální zneužívání nepotvrdilo, a na věci obžalovaných se ocitla sama Kuňová, právní kvalifikace jejího činu byla vydírání. Je pravděpodobné, že chlapec, který se nechtěl stát na základě křivého obvinění její říčkou, byl tím vším vážně psychicky zraněn, poznamenán a celý ten případ by se měl stát momentem. Aby nebyly zásluhy Kataríny Kuňové na poli alternativních forenzních věd a ezoterické penologie zapomenuty, udělejme jí bludný panován bronzové barvy v kategorii jednotlivců za rok 2018 za používání alternativních technik vyšetřování a trestání těžkých zločinů.
Děkuji, paní ředitelce Cibilové, za přednesení laudace a je otázka, je zde přítomna paní Katarína Archanděl Kudela-Kuňová. Nevypadá, že panovat druhý válna pro příští.